Plesová sezóna je v plném proudu a její nedílnou součástí také jsou velmi oblíbené školní plesy. A právě ten se uskutečnil poslední únorový pátek v zámeckých jízdárnách v Lednici. Reprezentační ples lednické a hlohovecké základní školy se pyšní dlouholetou tradicí a také letošní ročník se mohl pochlubit bohatým programem. Školní ples naší základní školy z Lednice a základně mateřské školy Hlohovec už má 12-letou tradici. Ty dvě školy se dály dohromady z toho důvodu, že v Hlohovci je pouze první stupeň a na druhý stupeň žáci z hlohovecké školy právě přijíždí k nám. Tak před těmi 12 lety přišla paní ředitelka Sítková tehdy s nápadem, že bychom mohli udělat nebo obnovit tradici školních plesů, která dřív byla, všichni si ji pamatují, nebo moje generace si ji pamatuje. A tak nějak slovo dalo slovo a začali jsme. V Lednici tehdy žádný sál nebyl, který by se dal plesům využívat, takže z prvních 7 ročníků probíhalo v Hlohovci v kulturním domě, kde se nám líbilo, ale potom, když se spravili tady jízdárny, který ten prostor je opravdu honosný a nádherný, tak jsme se přestěhovali tady do Lednice a od té doby teda jsme v Lednici a moc si to užíváme. Program má takové 3 stěžejní body. Prvním bylo přetančení polonézou žáků 8. a 9. ročníku. Další bod potom bylo vystoupení majoretek, což z nich jedna je naše žačka a byla hodně úspěšná na evropské i světové scéně v posledních 2 letech. Dalším bodem, který bude následovat, je vystoupení taneční skupiny NCOD, která nacvičuje zase v Hlohovecké základní škole v tělocvičně, takže zase tam to navázání na školu. Tak to jsme ještě neviděli, tak se těšíme, jak to dopadne, jak bude vypadat to vystoupení. Večerní zábavu zahájila polonéza žáků 8. a 9. ročníků. Tu s nimi se cvičil zástupce ředitele školy Stanislav Straškrába, který si spolupráci s nimi nemohl vynachválit. Já jsem ten, který to s žáky secvičuje, ale tu choreografii má na starosti moje předchůdkyně, naše bývalá kolegyně, která je nyní v důchodu, Majka Chrástková, která ty choreografie vymyslela na ty předcházející ročníky a já už je teď tak jako jenom vybírám a sem tam něco poupravím nebo změním, aby to nebylo úplně stejné, ale opravdu je to především její, ta choreografie je jenom její práce. A co se týče nácviku, letos žáci teda musíme pochválit, já jsem jim to říkal, že byli jedni z nejlepších, co jsem nacvičoval, byli hodně pozorní, snaživí a hodně nám to krásně šlo od ruky nebo od nohy, takže jsme byli ve své podstatě už před Vánoci s polonézou hotoví a pak už jsme jenom brousili a pilovali, což se myslím ještě nikdy nestalo. Zázemí plesové zábavy poskytly oba sály zámeckých jízdáren. V tom velkém se o hudební doprovod postarala skupina Blue Cymbal a v kočárkárně si hosté mohli poslechnout cymbálovou muziku Longa. Tento školní ples je výbornou příležitostí k pobavení nejenom pedagogických sborů obou škol, ale také všech rodičů a přátel školy. Proto si myslíme, že je dobré pokračovat v této tradici. Základní škola Hlohovec je malou venkovskou školou jenom prvního stupně. My máme žáky pouze od prvního do 5. ročníku a proto jsme začali spolupracovat se základní školou v Lednici, která je vlastně takovou naší nástupnickou školou. Žáci nám tam pokračují do 6. ročníku a vidíme to jako výbornou příležitost k tomu, abychom už společně uspořádali školní ples. Našel čas a naučil nás polonézu. A
požadu si Mandíkové za to, že jsme měla trpělivost a byla na nás hodná. Děkujeme.